Tak pozdrav pán Bůh, dovolte mi se nejdřív představit, mnozí mě znáte, ale někteří ne, určitě podle tváří. Takže já se jmenuji Matyáš Razím, jsem jáhen ještě poslední 2 měsíce, dáli pán Bůh poslední 2 měsíce. Jsem členem kněžské fraternity svatého Petra a v současné době jsem ustanoven v jihočeském Římově, kde máme také náš apoštolát, jediný dům, tedy fraternity svatého Petra zatím v Česku. A já jsem tedy, jak vidíte, kromě toho, že jsem absolventem našeho kněžského semináře fraternity svatého Petra, který je na jihu Německa, ve Vigradsbadu, kde je náš právě evropský seminář, tak jsem před studiem semináře vystudoval fyzickou geografii na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. Takže tohle téma, jak starý je svět, vlastně vztah víry, potažmo písma svatého a vědy, je něco, co tak jako je mi poměrně z principu těch obou studií blízký. Na pozvánce na stránkách Klubu svatého Atanáše bylo uvedeno inženýr, ne magister, takže pokud jste se někdo těšili na nějaké nákresy Noemovy archy nebo případně na plány, jak stavili tu věž babylonskou, tak vás zklamu, nic takového neukážu, protože jsem magistr a ne inženýr, ale věřím, že i tak snad bude ta přednáška aspoň trošku za něco stát. Tak nejprve bych možná ještě řekl, z čeho jsem čerpal vlastně při přípravě této přednášky z hlediska zdrojů. Jsou tam různé magisteriální dokumenty, ty uvidíte jejich citace tam. Kromě toho jsem čerpal samozřejmě z těch klasických zdrojů, jako jsou různé dogmatiky od D. Campusen. Potom jsem čerpal z exegetických děl, jako je Ignatius Study Bible, to je současná katolická Bible komentovaná, případně A Catholic Introduction to the Old Testament, autoři Bergsma a Petrie. A pak samozřejmě katechismus a bylo toho víc, teďka si nevzpomenu, ale každopádně, kdybyste pak měli třeba někdy nějaký dotaz, kde jsem něco vzal, tak můžeme potom se zkusit to dopátrat, případně, kdyby si to chtěli přičíst. Ohledně témat tedy, tak to, jak starý je svět, je tak trošku zavádějící, ne, že bychom se o tom nebavili vůbec, ale bude to až takové téma úplně na závěr té přednášky. V podstatě ta první polovina se bude týkat toho, jak číst a chápat písmo svaté, především co se týče těch témat, která jsou mimo víru a morálku, tedy mimo to centrální sdělení, vlastně, které se nám snaží písmo svaté zprostředkovat. Budeme se bavit o tématech, jako je bezchybnost písma svatého, inspirace a různá další témata. Potom bych rád rozvedl trochu podrobněji to stvoření v 6 dnech, tu první zprávu o stvoření, tedy v knize Genesis. A nakonec, zhruba řečeno, ještě se tedy podíváme právě na to téma, jak starý je svět. Takže to nás dneska čeká. Bude toho poměrně hodně, tak doufám, že vydržíte až do konce, pokud ne, klidně odejděte, nějaký to nebude urážet. Pár takových základních bodů, které je potřeba mít na paměti. Nic z toho, co se týče, řekněme, přírodovědy nebo fyzikálních, biologických a tak dále poznatků, tedy věci jako stáří světa nebo konkrétní průběh či délka stvoření, nepatří ze své podstaty k tomu takzvanému depositum fidei, tedy k tomu, co je obsahem naší katolické víry. Protože zkrátka jsou to věci, které se nějak přímo vlastně nedotýkají toho, nebo nijak se nedotýkají spásy, nedotýkají se přímo vlastně obsahu víry nebo morálních otázek. Je to něco, co je s tím samozřejmě v určitým způsobem spojeno, je to konec konců vlastně boží dílo, ale není to nic, co by se přímo dotýkalo vlastně naší spásy, naší cesty k Bohu. Takže to je potřeba mít na paměti. Z toho vyplývá strašně důležitá věc, že katolík může zastávat pozici v těchto otázkách, jakou chce, samozřejmě za předpokladu, že není v rozporu s tím teologickým sdělením zprávy o stvoření. O tom, co to konkrétně znamená, o tom budu pak mluvit dále. Jaké jsou ty závazné body, tedy ve zprávě o stvoření, na kterých je potřeba trvat a kde tu svobodu, v uvozovkách svobodu, tedy
názoru nemáme. Ale ve všem ostatním, co se přímo, co by nebylo v rozporu tedy s tím teologickým sdělením, tak máme možnost zastávat právě názor, jaký chceme. Samozřejmě s určitou obezřetností, opatrností, pokorou a tak dále, ale je tomu tak. Cílem přednášky tedy nebude představit nějaký jediný správný názor na tyto otázky. Protože církev zkrátka dobře žádný jediný správný názor nedefinovala v těchto věcech. To je taková věc, která možná může být někdy pro nás těžko přijatelná nebo trošku nepříjemná, že církev se nevyjadřuje ke všemu úplně jako jednoznačně. Jsou prostě věci, které církev nechává otevřené, protože buď to není schopná se dobrat nějaké teologické jistoty, anebo jsou to věci, jako třeba právě tady, které se přímo prostě nedotýkají poslání církve, tedy přivést co nejvíce lidí Bohu. Cíle přednášky tedy nebudou, jak jsem říkal, představit jediný správný názor, ale spíše představit různé možné teorie těchto základních otázek a vyhodnotit jejich smysluplnost. Rád bych také ukázal to, že Písmo svaté a věda, i moderní věda jsou spolu kompatibilní zcela, pokud samozřejmě si každá hledí svého. A konečně se pokusím postulovat nějaký postoj k těmto otázkám, jako je právě stvoření světa, který je věrný víře a který je zároveň slučitelný s tím moderním vědeckým poznáním, které zkrátka všichni známe a které nás obklopuje. Co je Písmo svaté? Písmo svaté je samozřejmě inspirované slovo Boží. Zároveň ale jde o výsledek práce svobodných lidských autorů. To znamená, že ti lidští autoři jsou skuteční autoři těch textů Písma svatého. Nejsou to pouze nějací vykonavatelé, kteří psali, co jim Bůh nadiktoval, ale jsou to zároveň také svobodní, skuteční autoři. Vlastně druhotná příčina. Prvotní příčina je Bůh, ta inspirace, a druhotná příčina jsou ty lidští autoři, kteří ale jsou autoři v plném slova smyslu. Písmo svaté je samozřejmě Boží sebezjevení, které se snaží člověka vést na prvním místě k poznání Boha, poznání člověka samotného, k tomu, aby člověk pochopil, kým vůbec je, jaký je Boží záměr s ním. A toto všechno vede tedy samozřejmě k věčné spáse, která je tím hlavním posláním, nebo vlastně Písmo svaté tady máme především proto, aby nás vedlo tedy ke spáse. Tak. To samozřejmě znamená, že jako součást zjevení podléhá Písmo svaté autoritativnímu výkladu katolické církve. A konečně Písmo svaté není, jak víme všichni, nějaké jednolité dílo, ale je to soubor vlastně mnoha knih, které nejenom, že vznikaly v různých dobách, jak víme, ale které jsou i různé literární žánry, naprosto diametrálně odlišné literární žánry. Od naprosto různých autorů. A to, že jsou to různí autoři z různých dob a že jsou to různé žánry, z toho také vyplývá, že ty různé knihy nebo i části těch knih vlastně si kladou různé nároky a mají různé záměry toho sdělení, co vlastně jimi ten svatopisec a samozřejmě skrze ně Bůh nám chtěl sdělit. Co naopak Písmo svaté není? Právě jak jsem naznačil, Písmo svaté není nějaký Bohem nadiktovaný text, až na pár drobných výjimek, jako bude třeba těch 10 přikázání, které Mojžíš samozřejmě dostal na hoře Sinaji, a našli bychom ještě určitě mnohé další příklady, ale drtivá většina textu Písma svatého není samozřejmě žádný Bohem nadiktovaný text. Zároveň to není učebnice přírodních nebo jiných věd, mimo samozřejmě teologii a filozofii. Ne, že by Písmo svaté byla učebnice filozofie nebo teologie, ale samozřejmě se nám snaží sdělit nějaká, bych tak řekl, tvrdá data, nějaké tvrdé údaje ohledně těchto věd nebo těchto oblastí poznání, ale to se netýká tedy přírodních a různých dalších věd, které nejsou přímo spojeny právě s naší spásou. Ano. A když se představím Boha jako stvořitele, což je jeden z jeho titulů, a on se vyjádří ke svému stvoření, tedy vlastně ke svému dílu, tak
Můžeme jako věci? Já se k tomu dostanu samozřejmě, jo. Možná nechme prosím vás dotazy nakonec, protože jinak bychom se někam nedostali. Potom bude určitě prostor na dotazy. Není to tedy vlastně s ohledem na to, co bylo řečeno, že to není učebnice tedy, kde je to prostě všechno bráno tak, nebo napsáno tak, jak to přesně je potřeba taky vzít jako informaci, tak, jak to tam vidíme napsáno v tom literálním slova smyslu. A že je to právě z různých dob, od různých autorů, s různým záměrem a tak dále, tak to znamená, že to není text, kterému lze správně rozumět bez kontextu, bez znalostí, právě těch různých okolností a konečně bez mantinelů samozřejmě ze strany církve. A konečně není to tedy také právě souvislý text, který jehož jednotlivé části mají každá vlastně stejnou informační hodnotu nebo relevanci pro spásu, nemají ten samý záměr sdělení či žánr. Opět opakuji to, co bylo řečeno, protože jsou to důležité věci. Podívejme se na to, jak si představit vlastně prakticky tu inspiraci, tu boží inspiraci, jakým způsobem to tak asi přibližně probíhalo. Ta inspirace byla zase v drtivé většině případů velice, velice subtilní. Nebylo to tak, že by ten dotyčný, co psal, řekněme, zprávu o stvoření právě, že by, nebo minimálně není důvod předpokládat, že on si byl v tu chvíli vědom, že píše něco, co je inspirované Bohem. On zkrátka sepisoval text, který sepisoval s nejlepším vědomím a svědomím, ale nebyl si v tu chvíli vědom, že teďka právě píše část Bible samozřejmě. Jo? Takhle to tím chci říct. Zase v drtivé většině případů. Samozřejmě budou určitě ty různá proroctví, že jo? A určitě různé další části Písma svatého, kde samozřejmě ten dotyčný si byl velmi dobře vědomý toho, že právě teď se mu dostává nějakého mimořádného zjevení, ale podívejme se třeba na listy svatého Pavla. Ten, když je psal, tak ten jistě v tu chvíli v drtivé většině případů si vůbec nepřipouštěl, že to, co teď sepisuje, bude jednou součástí biblického kánonu. To se vlastně vykrystalizovalo skrze rozpoznání církve v těch následujících staletích. A stejně tak můžeme předpokládat, že tomu tak bylo ve většině případů obsahu Starého zákona. Ten svatopisec je vlastně tedy skutečný autor textu. Je to svobodná kauzální příčina, tedy skutečná příčina, jakkoliv pochopitelně druhotná a instrumentální v tom kontextu toho božího záměru s tímto dílem, které se pisuje. Můžeme si jako analogii k tomu vlastně představit to, jak funguje boží prozřetelnost. Boží prozřetelnost nějakým způsobem řídí celé lidské dějiny, řídí každého z nás, naše životy se odehrávají a nějakým způsobem dohromady dávají smysl v božím plánu. A Bůh vlastně řídí dějiny skrze ty jednotlivé lidi. Ale ti jednotliví lidé si neuvědomují v tu chvíli, že nějakým konkrétním způsobem vykonávají boží vůli. Oni zkrátka jednají jako svobodní agenti, svobodné příčiny těch svých činů, ale Bůh skrze ně vlastně dosahuje nějakého svého cíle. Podobně si to můžeme v podstatě představit při tom vznikání Písma svatého. Pochopitelně silněji, protože ty texty Písma svatého se liší od textů, které nejsou součástí Písma svatého tím, že jsou skutečně tedy Bohem mimořádným způsobem inspirovány. Ale jako analogii si to můžeme takto představit. Zároveň také velice důležitá analogie je samotné vtělení Božího syna. Písmo svaté je Boží slovo, stejně tak Pán Ježíš Kristus je vtělené Boží slovo. A my víme, že Pán Ježíš Kristus se stal skutečně člověkem, vzal na sebe lidskou přirozenost ze vším, co k tomu patří, kromě hříchu. A vlastně zjevoval se, dokud byl zde na zemi, tedy když byl zde na zemi, tak zase v drtivé většině případů se to božství, které v něm samozřejmě neustále bylo činné a přítomné, tak se projevovalo lidským způsobem. Kromě momentů, kdy konal zázraky, kromě momentů proměnění nahoře a různých dalších takových mimořádných momentů, tak v tom běžném každodenním životě jednal 100% jako člověk. Navenek by nikdo neviděl, že nějak jako tam jedná Bůh, ale přitom ten Bůh tam pořád byl a pořád v něm jednal. Jo, to nebylo, že by chvíli byl jako člověk, chvíli byl jako Bůh, ale bylo to pořád zároveň. A zase podobně to je vlastně s tím Písmem svatým, můžeme říct.
To znamená, že ten text je vlastně velice, můžeme říct, lidský. On reflektuje povahu, dobu, vzdělání, kulturní původ, styl a tak dále, a tak dále, a tak dále těch jednotlivých lidských autorů. A není tedy žádným meteoritem spadlým z nebe, kdyby najednou vlastně vznikl text, který jakoby je úplně vytržený vlastně z toho daného dějinného kontextu. Je to i logické, protože kdyby to tak bylo, kdyby najednou vlastně Bůh tam dal nějaký text, který je vytržený vlastně z toho kontextu, nebo který ho vlastně přesahuje, který sděluje něco naprosto šokujícího a mimořádného, právě třeba z hlediska toho poznání vesmíru, poznání světa kolem nás, poznání těch přírodních věd, o nich si tady budeme dneska bavit. Tak kdyby Bůh těm lidem před těmi 3000, 4000 lety vlastně chtěl sdělit konkrétně, skutečně, jak ty věci jsou, tak ti lidé by tomu vůbec nerozuměli. Oni by se prostě koukali na to jako na něco úplně z jiného světa. Bylo by to pro ně prostě nesrozumitelné, nepochopitelné. A to není proto, že by byli hloupí, ale zkrátka proto, že neměli ten potřebný kontext zkrátka toho poznání, které lidstvo teprve později vlastně zjistilo. To není pravda. Oni měli výraz pro dlouhou dobu, takže Pán Bůh jim mohl říct, stvořil jsem zemi za 6 dlouhých období. To skutečně bylo. A to oni mohli pochopit. Ale prosím vás, kdyby jim vykládal... Kdyby jim třeba začal vykládat něco o tom, že zde máme prostě planety, které obíhají kolem Slunce a tak dále, tak ti lidé by bez toho kontextu jako za prvé, k čemu by jim to bylo, a za druhé, bylo by to pro ně něco naprosto jako vytržené z toho jejich kontextu, toho běžného vnímání, chápání. O tomhle já tady mluvím. Prosím? Já nemluvím o detailech jako kosmologii, ale jenom o tom, že když v určitých věcech to oni mohli chápat. Oni řekl třeba tu dobu, to oni mohli plně chápat. On to mohl říct jinak, kdyby to... Já se k tomu všemu dostanu a bych vás poprosil, jestli máte dotazy, prosím vás, na konci přednášky. Protože jinak se budou neposunout někam dál. Jo? Děkuju vám. Takže ano, prostě rád bych řekl, že při četbě Písma svatého je potřeba zohlednit právě ten dějinný a kulturní kontext. Ten žánr, s něž vyplývá záměr toho svatopisce, prostě něco jiného nám chtěl sdělit dotyčný, který sepisoval třeba knihu Job, a něco jiného nám chtěl sdělit evangelista, něco jiného nám chtěl sdělit ten, kdo sepisoval právě záznam o stvoření a tak dále. Pak je potřeba zohlednit kontext celého Písma svatého, tedy nevytrhávat samozřejmě ty jednotlivé výroky vlastně z kontextu zbytku a z nich vyvozovat nějaké konkrétní závěry. Vždycky je potřeba, stejně jako to je s naukou církve, všechno vidět v kontextu vlastně toho celku. A samozřejmě zase, když vykládáme Písmo svaté, tak brát v potaz i další zdroje zjevení. To znamená teologii, teologie není zdroje zjevení, ale další zdroje zjevení právě jako je především tradice, že jo? Pak i samozřejmě teologii, která ji nějak rozvíjí za pomoci filozofie, za pomoci uvažování. A samozřejmě i v určitém ohledu další vědy, pochopitelně ne tím způsobem, že by nám ty další vědy měly říct, co je důležité pro naši spásu, to v žádném případě ne, ale ty další vědy můžou nějakým způsobem zkrátka to, co se tam netýká přímo doslovně spásy, vlastně uvést do nějakého jiného světla. Jako tomu je právě například třeba s tím příkladem heliocentrického nebo naopak toho systému, kdy Země je centrem všeho. Že jo? My prostě víme, že bylo běžným přesvědčením, které se opíralo nějakým způsobem o Písmo svaté, že prostě Země je uprostřed všeho, vše se kolem ní obíhá a točí. A prostě na základě poznatků, kterým došlo před už staletími, samozřejmě všichni tak nějak došli k tomu, nebo téměř všichni, že tomu tak není, že prostě Slunce je uprostřed té sluneční soustavy. Dnes navíc víme, že ani ono není uprostřed vesmíru a tak dále. Ale to jsou prostě věci, které vlastně nejsou pro tu naši spásu vlastně sami o sobě vůbec nějak podstatné. Tak. Teďka tady ještě vlastně k tomu, jak právě to Písmo svaté, jak vůbec lidstvo a církev samozřejmě, nebo tedy Židé a potom církev rozlišovali, co právě je součástí Písma svatého a co není. Zkrátka tomu došlo rozpoznávání časem, že tady určité knihy jsou Božím slovem, je to nějaký postupný proces. A církev
vlastně rozpoznává také nejenom to, že něco je nebo není součástí Písma svatého, což rozpoznala vlastně definitivně v průběhu 4. století, tak i ten záměr vlastně toho svatopisce a tedy záměr Boží, který vlastně skrze něj se projevuje. A církev ho autoritativně vlastně vyjadřuje, deklaruje, a to se samozřejmě týká tedy těch jistých tvrzení ve věcech víry a morálky a nějakých těch prostě centrálních výroků. Ale samozřejmě mnohé, jak už jsem nastínil, ty věci, které jsou nejisté, třeba mnohé věci v teologii zkrátka nejsou jisté a nevíme, jak to je například s milostí, otázka milosti, jak přesně funguje milost, co to vůbec jako milost je. To jsou věci, které vlastně církev nikdy se k tomu definitivně nevyjádřila a nevyjádří, protože to přesahuje naše chápání a možnosti vůbec to nějak jako proniknout. A podobně to je i v určitých otázkách v Písmu svatém, že neexistují žádné definitivní jediné možné výklady. A pokud ta církev nechává ta vrátka otevřená, bych tak řekl, tak také zároveň si žádný z těch jednotlivých názorů nemá jako právo nárokovat neomylnost z hlediska toho, že by, nebo závaznost, že by říkal, toto je ten jediný správný názor, toto je, jak má správný katolík věřit, protože pokud se církev tak nevyjádřila, tak samozřejmě se tak nemůže vyjádřit ani žádná část církve, řekněme. Takže abych to zase shrnul, vlastně podobně jako vtělení, tak i ta inspirace, nebo i třeba vývoj chápání, tohle je zavádějící trošku formulace, omlouvám se, vývoj chápání nauky církve je, můžeme říct, velice lidský proces, protože právě jako se Pán Ježíš Kristus byl skutečně člověkem a lidským způsobem k nám vlastně promlouval, tak stejně tak Duch Svatý k nám velice lidským způsobem promlouvá skrze Písmo svaté. To vlastně analogicky. A on samozřejmě zabraňuje, podobně zase jako je tomu na té naukové rovině, tedy v případě nějakých výroků papežských nebo obecně těch závazných magisteriálních, on zabraňuje nějaké dogmatizaci nepravd, ale už nezabraňuje nějakému třeba případnému širokému rozšíření nějakých interpretací, které se netýkají tedy vlastně věcí víry a morálky, které se ale třeba později ukážou, že vlastně tak úplně nesedí. Jako právě je to třeba s tím heliocentrickým versus tedy modelem toho, že Země je tedy uprostřed, jak se mu říká opak ten heliocentrický a geocentrický, děkuji. Takže to je potřeba zase mít na paměti, že ta inspirace Ducha Svatého v tom výkladu tedy potom Písma svatého, vlastně to vedení Duchem Svatým v tom výkladu Písma svatého i z hlediska těch různých teologických nauk, tedy vlastně nauky církve, tak jakoby zabraňuje šíření nebo dogmatizaci nějakých nepravd, ale neznamená, že nás vždycky povede nutně tím 100% správným směrem ve všech detailech, protože nás tím třeba chce naučit pokoře, chce nás tím naučit tomu, že není možné Boha chápat plně a tak dále. Mohli bychom najít spoustu různých důvodů, proč to tak Bůh nedělá, v konečném důsledku on to ví sám nejlíp. Takže důležitý je smysl zamýšleného tvrzení v Písmu svatém, nikoli ta doslovná litera, protože ta často nebyla autorem a zřejmě ani Bohem zamýšlena doslovně. Tím teď myslím právě různá jako singulární, drobná tvrzení, které se netýkají víry nebo morálky. Tady nám to poměrně pěkně vyjadřuje v tomto dalším odstavci konstituce Dei Verbum, tedy druhého vatikánského koncilu, která vlastně neříká nic nového, pouze shrnuje to, co už říká církev předtím. Protože však Bůh mluví v Písmě svatém prostřednictvím lidí lidským způsobem, musí vykladač Písma svatého, chce-li pochopit, co nám chtěl Bůh sdělit, pozorně zkoumat, co měli svatopisci skutečně v úmyslu vyjádřit a co chtěl jejich slovy zjevit Bůh. Abychom vystihli úmysl svatopisců, je třeba přihlížet mimo jiné i k literárním druhům. Jinak totiž podávají a vyjadřují pravdu texty v různém smyslu historické, jinak texty prorocké nebo básnické, ještě jinak další druhy slovního projevu. Dále je třeba, aby vykladač pátral po smyslu, jaký v daných okolnostech a v dobové i kulturní situaci chtěl svatopisec vyjádřit a vyjádřil pomocí literárních druhů v té době užívaných.
Ano, takže je tam důležitý ten prostě kontext toho, co v té době bylo užíváno, jakým způsobem si lidé tehdy vyjadřovali, jak chápali i ten svět kolem sebe. Abychom totiž správně pochopili, co chtěl autor posvátného textu písemně vyjádřit, je třeba pozorně přihlížet k tehdejším vžitým způsobu myšlení, řeči a vyprávění, jaké byly běžné v jeho době, i ke způsobům, kterých se tehdy obvykle užívalo při vzájemném styku mezi lidmi. Stejně tak to je v každé době, stejně tak to je v dnešní době. Kdyby někdo třeba se díval na to, jak píšou lidé dneska, až se bude třeba, jestli ještě tedy do té doby nepřijde Pán Ježíš Kristus podruhé, tak až bude někdo za 1000 let číst třeba texty z dnešní doby, různé obraty, které používáme, tak tam samozřejmě bude spoustu věcí, které pro něj bez kontextu nebudou úplně jako jednoznačně pochopitelné. Tak prostě ve všech dobách. Protože však se má písmo svaté číst a vykládat v témž duchu, ve kterém bylo napsáno, v zájmu správného vystižení smyslu posvátných textů je třeba neméně pečlivě přihlížet k obsahu a jednotě celého písma a přitom mít na zřeteli živou tradici celé církve a analogii víry. Je povinností exegetů přispívat a tak dále. Přeskočím ještě ten 13. odstavec zase ještě vlastně formuluje to, co jsem už řekl. V písmě svatém se tedy projevuje vždy bez porušení boží pravdy a svatosti, podivuhodná blahosklonost věčné moudrosti, abychom poznali nevýslovnou boží dobrotivost, jak Bůh přizpůsobil svou řeč s ohledu na naši přirozenost. Ano, Pán Ježíš Kristus nám taky přizpůsobil s ohledem na naši přirozenost, až jsem s nám podobným ve všem kromě hříchu. Boží slova totiž, vyjádřená lidskými jazyky, se připodobnila lidské mluvě, jako se právě kdysi slovo věčného Otce stalo podobným lidem, když na sebe vzalo slabé lidské tělo. Něco podobného a trošku jinak říká Pius XII. V roce 1943 v té krásné encyklice Divino Afflante Spiritu. Tady ten překlad, omlouvám se, já jsem nenašel úplně žádný kopírovatelný český text, jednoduše, takže je to překlad z anglické verze umělý, ale je to srozumitelné, dobře doufám. Abychom ušetřili čas, podívám se na to, co jsem tady zvýraznil. Vykladač se musí jakoby zcela v duchu vrátit do oněch vzdálených století východu a s pomocí historie, archeologie, etnologie a jiných věd přesně určit, jaké způsoby psaní, abychom to tak řekli, autoři onoho starověkého období pravděpodobně používali a skutečně používali. Nepoužívali vždy ty formy či druhy řeči, které používáme dnes. Takže v podstatě Pius XII. Říká něco velice podobného, jako právě Dei Verbum o 20 let později. Jako Krista vtělené slovo Boží, tedy jako shrnutí toho, je možné chápat správně a plně jenom v kontextu toho, že byl, dokud byl zde na zemi, tedy podle svého lidství Židem, který žil před 2000 lety, tak je nutné i sepsané slovo Boží vlastně z těch různých období chápat právě a interpretovat v kontextu té doby, ve které bylo napsáno. K otázce neomylnosti, taková věc, kde trošku se můžeme setkat právě s různými trošku zkreslenými pohledy na to, co ta neomylnost vlastně znamená. Tady nám Dei Verbum, takový často citovaný výrok, zase druhý vatikánský koncil říká, protože tedy všechno, co tvrdí inspirovaní autoři neboli svatopisci, se musí považovat za tvrzení Ducha Svatého. Je třeba uznat, že knihy Písma Svatého učí spolehlivě, věrně a bez omylu pravdu, kterou chtěl mít Bůh zaznamenanou v Písmě Svatém pro naši spásu. Tady často se můžeme setkat s výkladem, takovým trošku relativizujícím, který právě spojuje to slovo pravda s tím na konci pro naši spásu. A vlastně z toho vyvozuje, že věci, které se netýkají spásy, takže můžou obsahovat omyl. Tahle interpretace je poněkud pochybná s ohledem prostě na veškeré jako dějiny církve, na veškerou tradici církve, na to, jak církev chápala neomylnost Písma Svatého dřív. A zároveň, když se na to podíváme, na ten text taky napsaný, tak vlastně to není, děkuju moc, to není vlastně ta první věc, která by nás měla napadnout, když ten text vidíme, jak je napsaný. To, co tam vlastně vidíme, tak prostě ten text říká, že věrně a bez omylu pravdu. A ta pravda je zde pro naši spásu. To se ten text snaží říct. Ten text se snaží prostě říct, že všechno,
co v tom písmu svatém je, i to, co se netýká přímo spásy, tak je ze své podstaty neomylné. Jo, jak jsem říkal, dává to větší smysl jak jazykově, když se podíváme na tu větu, tak v kontextu celé té tradice a taky s ohledem prostě na boží autorství. Tím se vracíme koneckonců k vaší otázce. Že Bůh nemůže podrývat svoji autoritu. Bůh prostě, jestliže je autorem celého písma svatého nějakým způsobem, v různé intenzitě, v různých podobách, ale je, tak prostě není dobře myslitelné, že by skutečně dopustil nějaký vyložený omyl, nějaký vyložený kiks, abych tak řekl, nebo lež dokonce prostě v textu písma svatého. Protože by tím podrýval svoji autoritu a v podstatě my bychom pak jako ztratili možnost, nebo vlastně neměli bychom jak se orientovat, co tedy vlastně je pravda, co tam není pravda a nešlo by vlastně to písmo svaté vnímat jako písmo svaté jako celek. Tady je ale důležité, co ten výrok nám tam říká opravdu. Když se podíváme, tak tam vlastně je velice důležitá ta slovo tvrdí a tvrzení. Že co tvrdí inspirovaní autoři, co za tvrzení Ducha Svatého, tak to je neomylné a pravdivé, tedy to tvrzení. Ta neomylnost se týká tedy zamýšlených tvrzení. Ne nějaký, řekněme, každého jednotlivého slova nebo obratu, teď podotýkám v tom literalistickém slova smyslu, v tom naprosto nejdoslovnějším myslitelném slova smyslu. Tam je důležité právě to tvrzení, co nám Bůh skrze toho svatopisce vlastně říká a čemu nás chce poučit. Koneckonců i v dnešní době právě máme různé obraty, které nelze prostě brát doslovně, jinak by jejich interpretace byla naprosto chybná, jinak bychom se dostali, pokud bychom je brali doslovně, vlastně úplně někam jinam, než to zamýšlel ten autor toho výroku. A přesto nemůžeme říct, že by obsahovali omyl nebo lež. Takže například, když řekneme, slunce zapadá, spadl mi kámen ze srdce, někdo mě vodí za nos a tak dále, tak tyhle výroky prostě není možné brát v tom literalistickém slova smyslu. Všichni to víme, všichni to chápeme a někdo se nad tím nepozastaví. Pokud by to někdo udělal, tak prostě by se dopustil naprosto fatálního omylu v interpretaci. Dokonce ještě je takový jako extrémnější příklad. Když se podíváme, jak třeba angličtina, oni jsou experti v takovým tom způsobu, jak vlastně někoho urazit nebo setřít, ale zároveň se přitom vlastně tvářit jako nesmírně noblesně. Že jo? Takže když se v angličtině nebo prostě v anglicky mluvících zemích, v Anglii především setkáme s někým, o jeho společnost na příště nestojíme, tak je běžné podle všeho, abych to teda neudělal, ale je běžné říct, we should definitely hang out sometime. To znamená, určitě bychom se měli někdy zase sejít. Ve skutečnosti tím dotyční se snaží říct, už se s tebou nikdy nechci vidět. A zase tohle není vůbec jako v tom kulturním kontextu považováno za lež, za klam. Prostě je to obrat, který je prostě běžně používaný, zřejmě tedy. A všichni to tak chápou. Když Pán Ježíš mluví o tom, že má někdo nenávidět otce a matku, tak zase víme moc dobře, že tím nemyslí skutečnou nenávist. Je to prostě hebrejismus, který znamená, že má milovat méně než něco jiného, tedy jeho samotného. Když ohledně třeba těch žánrů, té otázky žánrů, když budeme číst nějakou pohádku, nějaký román, tak vlastně celá ta kniha je vymyšlená. Není vůbec vlastně možné ji brát doslovně. Když budeme číst Pána prstenů, tak to neznamená, že existovala nějaká středozem a že se tam děly tyhle všechny děje. A přesto bychom neřekli, že to, co se tam vlastně odehrává, že je nějakým způsobem lživé nebo omylné, ale budeme se dívat na to, co se nám ten autor vlastně snaží tím textem říct, třeba nějaké morální poselství toho příběhu a tak dále. Jo? Konečně asi určitě si umíte, kdo máte děti, představit ten poslední příklad. Když se budete snažit vysvětlovat malým dětem, jak přichází děti na svět, tak se určitě budete snažit jim to popsat způsobem, který není doslovný, který vlastně vyjadřuje nějaký pravdivý obsah, ale vyjadřuje ho vlastně způsobem, který zase, kdyby byl brán doslova, tak bychom se dostali někam úplně jinam, než o co ve skutečnosti při plození dětí jde, jak to probíhá. Proč je toto vše důležité? Proto, abychom správně chápali Boha, věci víry
stvoření a tak dále. Tohle, pokud nebudeme s tímto prismatem právě číst Písmo svaté, tak se můžeme dopustit fatálně chybných nebo zkreslených nebo nedostatečných interpretací. A taky proto, abychom byli vlastně schopni přesvědčivě hlásat víru pomocí Písma svatého a naopak třeba neodrazovat lidi, kteří zkrátka žijí ve světě kolem nás, od víry tím, že vlastně budeme třeba tvrdit něco, co ve skutečnosti se nám ten svatopisec jako nesnažil vůbec tohle jako doslovně sdělit takhle. Proto, abychom taky dokázali žít samozřejmě vyvážený život z víry bez nějakých vnitřních konfliktů a nezodpovězených otázek. Už jsem se setkal s tím, že jsou lidé, kteří skutečně jakoby to mají jako dva světy vlastně vedle sebe, víru a pak vědu, že třeba nějaký vědec, který pracuje ve vědě, tak prostě jsou tací lidé, slyšel jsem, kteří to mají vlastně jako dvě úplně oddělené sféry a vlastně vůbec se nesnaží o to, aby došlo k nějakému průniku, protože vlastně neví, jak na to. Ale to není možné, protože Bůh je Bůh pravdy a prostě jestliže je něco, nemůže být vlastně poznání, které vlastně, to, jak se nám Bůh ukazuje skrze stvořený svět, nemůže být diametrálně odlišné od toho, jak se nám Bůh zjevuje skrze Písmo svaté. A taky prostě proto, že samozřejmě katolická tradice je právě si vědomá těchto různých okolností. A jí cizí ten takzvaný, řekněme, fundamentalismus, to slovo zní hanlivě, ale není to tak myšlení, to prostě znamená to vlastně jakoby návrat k základům, ale jde vlastně o reakci, která vznikla především v protestantském prostředí anglosaského světa už to bylo dříve než 19. století, tam se to potom zesílilo, ale už to vlastně bylo o 2 století dříve. Vlastně v reakci na tu vlnu těch různých objevů vědeckých, která se právě snažila tedy vlastně jít proti tomu a to Písmo svaté vykládat v tom literalistickém slova smyslu, ale toto není vlastně v souladu s tím, jak k těmto otázkám přistupovala a přistupuje katolická církev zcela. No, protože problémem toho potom je právě určité sploštění toho, co vlastně nám se Písmo svaté snaží sdělit. Tam určité ignorování té variability žánrů, toho dobového kontextu, toho skutečného záměru. A když budeme vlastně ten skutečný záměr nerozluštíme, vlastně nedostane se k tomu skutečnému záměru toho svatopisce, tak se můžeme dostat právě k tomu, že budeme číst Písmo svaté jako doslovně chápanou učebnici dějin, čím se nevyhnutelně dostaneme k tomu, že bude konflikt s vědeckými poznatky. Pokud budeme vlastně toto dál jakoby zastávat neochvějně a nebudeme se snažit najít vlastně nějaké východisko z této situace, tak tím vlastně může se stát, že tím diskreditujeme vlastně naši víru před lidmi, kteří stojí mimo církev. Kteří by třeba byli ochotní o tom přemýšlet, o té víře, ale když jim řekneme třeba nějakou věc, která je naprosto jako diametrálně neslučitelná vlastně s nějakými elementárními všeobecně rozšířenými a platnými poznatky ohledně přírodních záležitostí, tak tito lidé si můžou říct, tak s tím já nechci mít nic společného prostě a třeba už nikdy během života už třeba vůbec nebudou mít tu možnost se vlastně znova vírou zaobírat. Tím chci říct především jednu věc, že, jak jsem řekl, tady neexistuje nějaká jako jedna jediná správná odpověď, ačkoliv já sám osobně považuji některé odpovědi za mnohem více pravděpodobné než jiné. Ale chci tím říct spíš to, že je lépe o těchto věcech prostě v určitých kontextech také třeba i pomlčet, protože prostě tohle jsou věci, které to, jak konkrétně byl stvořen svět, to, jak je ten svět starý a tak dále, to jsou věci, které právě v konečném důsledku nemají s tou spásou úplně nic jakoby centrálně společného. Jsou vlastně jakoby sekundární. A tím pádem vlastně nestojí za to, abychom se o nich třeba debatovali s lidmi, kteří mají třeba úplně jiné vidění světa, než máme my. Ještě pojďme podívat právě na ten vztah Písma svatého a víry a vědy. Popisují právě tu realitu z různých úhlů pohledu.
Takže i když sdílejí částečně materiální objekt, čímž myslím tedy stvoření, tak vlastně používají různé metody. A jejich závěry se tedy vlastně tematicky nepřekrývají. To znamená, nekonkurují si, nebo neměli by si konkurovat, tedy lépe řečeno, ale mají být komplementární. Pokud věda a teologie jsou provozovány správně, tak mají vlastně svůj původ v Bohu, který se na jedné straně zjevuje, ale který nám také na druhé straně promlouvá skrze svoje stvoření nějakým způsobem, které je poznáváno světlem rozumu, který nám dal sám Bůh, jak říká svatý Tomáš Akvinský. Ten náš rozum je podle katolické nauky něco, tím skutečně můžeme poznat reálný svět kolem nás. A proto není jakoby ze své podstaty, jak říká právě Dei Filius, první vatikánský koncil, si pravá víra a pravá věda nemohou z principu protiřečit, protože vlastně tyto poznání mají stejný původ, kterým je Bůh ve svém konečném důsledku. Pokud nějaká vědecká hypotéza jednoznačně a nevyhnutelně odporuje závaznému obsahu víry, který je zároveň s jistotou správně chápán, tak potom a jedině tehdy to znamená, že tato vědecká hypotéza musí být nutně chybná. Jo? Pokud nám prostě bude nějaká vědecká hypotéza říkat, že řekněme, tady nebyl žádný dědičný hřích, nebo to bude implikovat přinejmenším, tak my samozřejmě víme, že toto prostě je neslučitelné, naprosto centrálně neslučitelné s vírou. Ale pokud bude nějaká vědecká hypotéza říkat něco, co se týče nějaké věci, která je právě podružná, která nemá přímý vztah k věcem víry a morálky, tak tam je to právě složitější. Samozřejmě také bychom měli si dávat pozor, si myslím, na určitou takovou a priorní nedůvěřivost vůči vědě. Věda má často, nebo někteří vědci mají a priorní vlastně předsudky vůči víře. Mnozí samozřejmě ne, naopak mnozí vědci jsou velice věřící lidé, dokonce skrze vědu přicházejí k víře. Ale bychom se měli jakoby varovat toho, abychom takto a priorně nedůvěřovali samozřejmě zase té vědě, abychom neviděli zkrátka za vším, co věda řekne, nějaké spiknutí někoho, kdo se snaží potřít víru a tak dále. Pokud zase nějaký výrok Písma svatého, který se netýká víry a mravů, tak pokud materiálně odporuje obecně přijímaným a empiricky zjeveným vědeckým poznatkům, tak potom je třeba ten formální obsah toho výroku hledat jinde, než v jeho znění slovo od slova, tedy zkoumat záměr autora a literární žánr. Prostě pokud máme v Písmu svatém třeba právě v té zprávě o stvoření, že existuje nějaký firmament na obloze, který odděluje jedny vody od druhých vod. A my dneska víme moc dobře, že žádný takový firmament jako fyzický vůbec neexistuje. Tak prostě to znamená, že tenhle firmament znamená ve svém vlastně sdělení ne nějaký fyzický firmament, ale něco jiného zkrátka. Protože je to věc, která se netýká vůbec vlastně nějak přímo naší spásy. Velice důležitý výrok svatého Tomáše Akvinského v jeho teologické sumě. Musí se říci, už dál, šlo to zpátky, dobrý, teďka. Musí se říci, že jak učí Augustín, v takových otázkách se musí dbát dvojího. A to nejprve, aby se neochvějně zachovala pravda písma. Za druhé, ježto božské písmo lze mnohonásobně vyložit, aby žádného výkladu se nikdo tak výhradně nedržel, že by se někdo opovážil vydávat za smysl písma to, co se z určitého důvodu ukáže nesprávným. Aby písmo proto nebylo nevěřícím na posměch a aby se jim nezatarasila cesta k víře. Svatý Tomáš Akvinský ve 13. století toto říká. Strašně důležitá věta, si myslím. A něco podobného říká i katechismus katolické církve, zkrátka, že víra je nad rozumem, ale že nikdy nemůže být rozpor mezi opravdovou vírou a opravdovým rozumem, protože Bůh je ten týž, který zjevuje právě to tajemství víry a které zároveň nám dal světlo rozumu. Můžeme přeskočit. Tak, tady je hodně dlouhý citát, ale je také velice zajímavý, si myslím. A je tedy od svatého Augustína z knihy o
literárním významu výkladu Genesis. A je právě o té důležitosti opatrného přístupu k vědeckým vývodům z textu Písma svatého. Potřeba říct, že svatý Augustín byl ve své době spíše v menšinové pozici, co se týče třeba výkladu právě stvoření v 6 dnech. On říkal, že podle něj byl svět stvořen v jednom jediném okamžiku ze vším, co k tomu patří, a že nebyl stvořen tedy v doslovných 6 dnech s ohledem právě třeba na to, že slunce bylo stvořeno až ve 4. dni, zatímco předtím už byly stvořeny rostliny, které ale nemohou žít bez slunce a tak dále. Ale to je zkrátka dobře důležité je, že tedy on právě byl jeden z těch církevních otců, kteří si byli vědomí toho, že není možné všechno brát úplně slovo od slova, tak jak to tam vidíme napsáno. Protože bychom se tím mohli dostat do skutečně velice prekérních situací. Obvykle i křesťan ví něco o zemi, o nebesích a o ostatních prvcích tohoto světa. O pohybu a drahách hvězd, dokonce i o jejich velikosti a vzájemném postavení, o předvídatelných zatměních slunce a měsíce a tak dále a tak dále. A toto poznání považuje za jisté na základě rozumu a zkušenosti. Je tedy hanebné a nebezpečné, když nevěřící slyší křesťana, který se domnívá, že vykládá smysl Písma svatého, jak o těchto věcech mluví nesmyslně. A musíme ze všech sil zabránit tak trapné situaci, kdy lidé odhalí u křesťana velikou nevědomost a vysmějí se jí. Hanba nespočívá ani tak v tom, že je zesměšněn nevědomý jednotlivec, ale v tom, že lidé stojící mimo společenství víry se domnívají, že naši svatí autoři zastávali takové názory a k velké škodě těch, o jejich spásu usilujeme, jsou pisatelé písma kritizováni a odmítáni jako nevzdělaní lidé. Jestliže totiž naleznou křesťané, jak se mýlí v oblasti, kterou sami dobře znají a slyší ho, jak obhajuje své pošetilé názory o našich knihách, jak uvěří těmto knihám ve věcech týkajících se vzkříšení mrtvých, naděje na věčný život a nebeského království, když se domnívají, že jejich stránky jsou plné nepravd o skutečnostech, které sami poznali ze zkušenosti a světla rozumu. A tak dále. Takže to je vlastně podobné, jako říkal svatý Tomáš Akvinský, že je potřeba s těmito věcmi nakládat velice opatrně a hodně si dát pozor ohledně vlastně nějakých výkladů Písma svatého ve věcech, tedy přírodních věd, které by mohly opravdu v očích vlastně lidí stojících mimo církev působit odpuzujícím způsobem. Protože nám by mělo jít o jejich spásu. A ať už je skutečnost byla jakákoliv, prostě pokud by jim to mělo být vlastně překážkou, tak lepší o tom vůbec nemluvit. Můžeme jít dál? Jak jsem řekl, je potřeba mít na paměti prostě jednu věc, že Bůh nemohl zjevit zároveň také lidem před 3,5 tisíci lety vědecky přesný popis stvoření světa. Je podobně, jako by prostě někdo třeba třeťákům vysvětloval integrály. To neznamená, že by ti lidé byli hloupí, vůbec ne, ale prostě nemohli jim vlastně najednou sdělit veškeré prostě vědecké poznání, které třeba máme my dnes. A stejně tak, ale jako kdyby nám teďka někdo najednou sdělil veškeré vědecké poznání, které zase, pokud ještě bude něco za 1000 let, lidé budou mít za 1000 let, tak kdyby nám to teď někdo tady prostě všechno jako na stole naservíroval, tak vlastně taky to pro nás bude nepřijatelné, bude to prostě moc. Bude to prostě něco, co není možné zpracovat. Že Lev XIII. Providentissimus Deus 1893. Je tady důležitý ten centrální výrok, vlastně tedy mezi fyzikem a teologem vlastně rozpor. Cokoliv mohou skutečně dokázat jako pravdivé, tedy fyzikové, o přirozené skutečnosti, musíme ukázat, že je to slučitelné s našimi písmy. A cokoliv ve svých spisech tvrdí, si myslí tedy hypotéza bez nezvratných důkazů, co je skutečně nebo jen domněle v rozporu s těmito našimi písmy, to je s katolickou vírou, tedy ve věcech víry, musíme buď pokud možno dokázat jako zcela nepravdivé, nebo alespoň bez nejmenšího váhání věřit, že tomu tak je. Takže pokud věda dochází k nějakým prokazatelným jednoznačným závěrům o nějakých přirozených skutečnostech, tak naší povinností jako křesťanů je se snažit ukázat, že tento vědecký výrok je slučitelný s Písmem svatým. A
pokud ale samozřejmě ten vědec by tvrdil něco, měl nějakou hypotézu, která je v rozporu s katolickou vírou, tak zase naší povinností jako katolíků je věřit, že tento vědecký výrok je nepravdivý. Zkrátka, nemůže docházet ke skutečnému rozporu mezi vědou a vírou, a pokud k němu nějakým způsobem dochází, tak je buď to prostě chyba na jedné straně nebo na straně druhé z hlediska té interpretace nebo z hlediska tvrzení. Ano, neměli v úmyslu učit lidi těmto věcem, totiž podstatné povaze věcí viditelného vesmíru, věcem nijak neprospěšným ke spáse. Můžeme dál? Písmo svaté tedy neobsahuje omyl. Svatopisec neomylně sděluje to, co chtěl Bůh sdělit pro naši spásu. Výroky, které se zdají odporovat poznatkům přírodních věd, tak nejsou omylem, formálním omylem, ale jsou nějakým způsobem dobově podmíněny v tom, jak se vyjadřují. Tím, že mají třeba jiný literární žánr. Tyto výroky nejsou vědeckými tvrzeními v pravém slova smyslu a proto nemohou být posuzovány jako pravdivé či nepravdivé podle kritérií moderní vědy. No, to znamená, kdyby prostě nějaký vědec řekl, podívejte se, jak je Bible hloupá, tady tvrdí, že prostě je to a to, tak on se také dopouští chyby, protože ta Bible se nám nesnaží tady předložit nějakou učebnici fyziky. Prostě jiný přístup. Svatý Augustín zase jinde řekl, nikdy nečteme v evangeliu, že by Pán řekl, pošlu vám přímluvce, který vás bude učit o běhu a slunce a měsíce. Chtěl totiž učinit z nich křesťany, ne matematiky. Galileo Galilei, ačkoliv samozřejmě osobnost lehce problematická, tak docela jako zajímavá věta, taková pregnantní. Záměrem Ducha Svatého je poučit nás o cestě, po níž se máme ubírat do nebe, ne o cestách, po níž se nebesa ubírají. Tohle je parafráze, samozřejmě v tom originálu to zní trošku jinak, ale taky to rýmuje, ale aby to v češtině odpovídalo, tak je to takto přeložené. A konečně takový jako pozitivní přístup k vědě, abychom jako i dokázali to ocenit, že to vědecké bádání svým způsobem také oslavuje Boha. Protože vlastně toto nás vede k tomu, abychom ještě více obdivovali toho stvořitele. Když poznáváme tu složitost, tu velikost božího stvoření skrze vědu, tak vlastně tím objevujeme tu ohromnou boží velikost a boží moc a tak dále. Můžeme dál. Tak, teď se dostaneme k těm věcem. Čekáme si, jak jsme na tom s časem. No, čas utíká rychle teda, ale těm věcem týkajícím se tedy vlastně toho, co opravdu na církev překládá v té zprávě o stvoření tedy, jako závazný obsah víry. To těchto 6 bodů v zásadě. To, že svět byl stvořen z ničeho. Že Bůh naprosto z ničeho všechno uvedl do existence. Že první lidé byli stvořeni speciálním božím zásahem. To znamená, že Adam a Eva jakožto racionální bytosti nemohly být stvořeny pouze nějakými už existujícími přírodními procesy, ale museli být k nějakému prostě zásahu Boha, který se vymykal těm vlastně jím nastaveným přírodním procesům. To, že existoval historicky první pár, je také závazná pravda. Potom, že tedy na začátku byli lidé s mimopřirozenými dary, to, že lidé upadli do hříchu prvotního a to, že tento stav toho dědičného prvotního hříchu se tedy předává vlastně dál. A vše, co je jako nad rámec tohoto a co nepopírá tyto pravdy, tak je otevřeno nějaké legitimní diskuzi a pluralitě názorů s obezřetností a úctou samozřejmě k Písmu svatému. Pojďme prolétnout tedy to stvoření světa v 6 dnech. Vlastně, my víme, že my máme 2 zprávy o stvoření. První, Genesis 1 až 2 a 4, potom Genesis 2, 5 a dále potom je vlastně druhá zpráva o stvoření. Jsou tam vlastně 2 vedle sebe a oni si, kdybychom to brali naprosto v tom čistě literalistickém slova smyslu, v tom čtení čistě slovo od slova, tak oni by si rozporovali. Jako důležité mít na paměti. Takže už to samotné nám říká, že oni se nám snaží sdělit něco trošku jiného, než vlastně, co je přesně ta úplně slovo od slova sdělení.
nástin toho, jaké tam existují určité rozpory třeba jako s vědeckými poznatky. Víme, že neexistuje žádný konkrétní firmament mezi těmi vodami nahoře a vodami dole. Takže světlo bylo stvořeno první den, ale slunce a nebeská tělesa, které jsou zdroji tohoto světla, až čtvrtý den. Takže rostliny nemohou existovat bez slunce, přitom byly stvořeny před ním. Že země je v Genesis dokonce stvořena před sluncem, přitom jako veškeré vědecké poznání nám říká, že tomu bylo naopak, že země vznikla až později než slunce. A konečně, že tedy podle vlastně Genesis to, pokud bychom brali teda zcela striktně doslova, tak tento rozmezí mezi stvořením člověka nebo vesmíru a člověka je konkrétně tedy 6 dní, 5 dní, záleží, jak to budeme počítat, ale podle vědy je to tedy nějakých 13,7 miliard let. Takže to je jenom takový nástin těch různých otázek, které nám vyvstávají. Jo? Můžeme dál? A teď je důležité zase, co k tomu říká církev. Tady máme rozhodnutí Papežské biblické komise. Toto rozhodnutí tedy nemá zcela striktní, nemá jako de fide hodnotu. Není to jako výrok, který by byl neomylný ze své podstaty. Ale je to, řekněme, že se to tomu blíží. Církev to trošku později malinko jako korigovala, ale je to pořád prostě platné a je to něco, co zcela je prostě v souladu s tradicí církve. Takže je potřeba se toho držet. První 3 kapitoly Genesis nejsou pouhé mýty nebo alegorie, ale popisují nějakým způsobem tedy reálné události. Že si kladou nárok popisovat nějaké historické dění. U věcí, které se dotýkají základů víry a jejich pravd, je třeba trvat na doslovném významu. Pozor, samozřejmě je potřeba hledět na ten úmysl toho sdělení. A není třeba každé jednotlivé slovo chápat v literálním smyslu, zvláště místa, kde neexistuje jednoznačný koncens otců, tedy myšleno od církevních otců. Úmyslem svatopisce nebylo předložit vědecký popis událostí a jejich sledu, ale vyjadřoval je tehdy obecně srozumitelným způsobem. Proto není přiměřené k nim jako k vědeckým popisům přistupovat. A slovo den není třeba interpretovat v doslovném smyslu, ale klidně i jako období jiné délky. Máme různé teorie, které se vlastně snaží dojít teda nějakého rozumného závěru, jak to tedy vlastně asi mohlo být. Jsou to 2 skupiny teorií, takzvané realistické, které vnímají tedy ten popis, ten první zprávu o stvoření doslovně. A potom takzvané idealistické, které těch 6 dnů berou jako jakýsi literární rámec, který ale sám o sobě není součástí toho úmyslu sdělení. A církev připouští a vždycky připouštěla obě skupiny i vlastně většinu těch různých teorií, které do nich spadají. A nikdy v těchto věcech nepanovala všeobecná shoda v církvi. Takže máme samozřejmě tu základní verbální teorii, že doslova je to 6x24 hodin. Její silnou stránkou je, že většina církevních otců a autorů v dějinách se na nich nějakým způsobem, nebo v zásadě ji následovala. Její velikým problémem je, že je prostě ve zjevném rozporu s mnoha jistými závěry přírodních věd. A zároveň, pokud bychom skutečně to brali v naprosto doslovném slova smyslu, úplně v tom slovo po slovu, tak dokonce najdeme i právě určitý logický rozpor vlastně s tou druhou zprávou o stvoření. V té druhé zprávě o stvoření totiž čteme, že Bůh stvořil zvířata po člověku. Ale v té první zprávě máme, že stvořil před člověkem. Našli bychom asi ještě víc detailů, které by úplně neštimovaly. Druhou možnou teorií je takzvaná restituční. Teď se dostáváme k takovým teoriím, které se snaží nějak jako, řekněme, skloubit ty vědecké poznatky s tím vlastně slovo od slova chápáním té zprávy. Ta restituční teorie říká, že ta různá dlouhá geologická období, které známe, tak vlastně ta se odehrála před vlastně nějakou velkou kataklizmatickou katastrofou, většinou chápanou jako pád andělů. A to stvoření, které čteme v Genesis, je takový vlastně restart, jakoby. Tohle samozřejmě má výhodu v tom, že to představuje o něco menší rozpor s vědou, ale nemá to vůbec žádnou oporu v písmu svatém a katolické tradici. Má to prostě původ v 19. století v protestantském prostředí. A zároveň to neřeší
nějaké logické rozpory zase právě v tom textu Genesis. Potom další teorie potopy, že veškeré geologické jevy, které bývají vysvětlovány dlouhou historií Země, jsou vysvětlitelné potopou. Jenomže problém je, že když se skutečně jako podíváme na to, co nám říkají ty různé vědecké nálezy, tak prostě to zase není vlastně vůbec slučitelné. Není možné tam najít vlastně jakoby nějak to skloubit dohromady. K tomu se ještě potom dostanu, pokud bude čas a zájem. Konkordační teorie, ta říká, že tedy vlastně 6 dnů znamená 6 eonů nebo geologických období. Což je zajímavá teorie, problém zase ale je v tom, že ta geologická období se navzájem ve skutečnosti, tak jak jsou jako vlastně poznána, vědecky překrývají, navíc jsou určené arbitrárně, a to znamená, že geologie nechápe vůbec jako nějakých 6 konkrétních období, které takhle přesně byly za sebou. Přitom ale my víme, na tom je potřeba nějak jako trvat, že Genesis těch 6 kroků toho stvoření, těch 6 dnů stvoření jasně vymezuje. A potom vlastně zase je tady problém toho, že tato teorie nějakým způsobem se snaží nepřiměřeně interpretovat vědecké poznatky do textu, který si vůbec nenárokoval nikdy být vědeckým textem. Takže abychom shrnuli tuto první skupinu teorií, těch realistických. Pokud bychom to literalisticky slovo od slova chápali, tak bychom se tady dostáváme k jasnému nesouladu vlastně s empirickým pozorováním světa kolem nás. Ta klasická verbální teorie právě nezohledňuje ty vědecké poznatky. A je to logické. Ona samozřejmě byla rozšířena vlastně u většiny autorů církevních v dobách, kdy vlastně tam ten rozpor nebyl zřejmý. Tam prostě ty různé poznatky, které se v těch uplynulých staletích několika vlastně teprve všechny jako vyrojily, tak existoval malý zlomek z nich a nepředstavovali nějaký vlastně zvláštní problém. A takže proto vlastně se jich samozřejmě většina autorů v dřívějších dobách držela. A logicky, protože samozřejmě je to, co se nabízí jako první, když čteme Genesis. A můžeme jít dál, ať to teďka nenatahuju. Podívejme se na ty idealistické teorie. To je ta druhá skupina. Alegorismus, to je vlastně svatý Augustín, tedy tak ten si myslel, že těch 6 dnů je vlastně 6 kroků, ve kterých Bůh zjevil andělům dílo stvoření, které ve skutečnosti ale se odehrálo v jednom okamžiku. Problém je zase u téhle teorie, že neexistuje proto žádný vlastně podklad vůbec pro tuto teorii. A nezdá se být ani přiměřené ignorovat vlastně ten element posloupnosti, který nacházíme v té zprávě o stvoření, že bylo 6 těch dnů za sebou a že večer bylo ráno. Jo, to prostě se nezdá být úplně slučitelné. Další teorie je, že vlastně ta zpráva o stvoření je pouze jakýsi oslavný hymnus na stvořitele, který nemá žádný historický obsah, vyloženě striktně vzato. Problém je ale, že když čteme tu zprávu o stvoření, tak vidíme, že ona má určitý historický charakter a je to spíše próza, je to popis, který samozřejmě má určitý takový rytmický, poetický styl, ale vidíme, že je tam něco víc než jenom nějaké prostě sdělení, které je čistě obrazné. Další teorie vize, záznam mystické vize Mojžíše či Adama. Ano, je to zajímavá teorie, která v podstatě nám říká, že to, co čteme v Genesis na začátku, takže je v podstatě nějaká mystická vize, kterou měl Mojžíš nebo Adam, nebo autor tedy tohoto textu. Což v podstatě nám velice elegantně otevírá možnost tomu, že tato vize není jako nějakým konkrétním záznamem toho, jak se to přesně událo, ale je to prostě vize, kterou chtěl Bůh vlastně sdělit tomu dotyčnému ten teologický obsah toho stvoření. Takže hezká, elegantní teorie. Problém je, že je to čistá hypotéza, které nemáme vůbec žádný jako podklad. Vůbec ani žádné zrnko nějakého možného, nějaké indicie, která by nás tomu mohla vést. Pak máme mýtismus. To je vlastně teorie, která říká, že celá zpráva o stvoření
se vlastně inspiruje v babylonském mýtu o stvoření, a že to bylo akorát upraveno na monoteismus. Problém je, že ty rozdíly mezi tím babylonským mýtem a tou zprávou o stvoření jsou velice velké a jsou základní vlastně, se dotýkají jako jádra toho sdílení. A zkrátka nejdůležitější ale pro nás je v tuto chvíli, že tato teorie jako jediná z těch tady představených, která byla církví odmítnuta a není prostě z hlediska víry přijatelná. Takže nám zde zbývá poslední teorie, kterou já osobně považuji za nejpravděpodobnější a já si myslím, že dává osobně největší smysl. Takzvaná čistě idealistická. To znamená, že těch 6 dnů je vlastně 6 aktů boží mysli, tedy ideí. 6 stvořitelských aktů boží mysli. A že tedy to není jako konkrétní časový údaj. Proč se to zdá být věrohodné? Tento pohled velice akcentuje vlastně ten teologický smysl toho celého textu. Je to velice zaměřené na Boha, na jeho perspektivu a na to vlastně, o co v tom stvoření šlo, že to byly vlastně úkony boží mysli, že to byly úkony boží vůle, ve kterých stvořil svět postupně. Tato teorie v žádným způsobem není v konfliktu s vědou, protože právě má naprosto jiný úhel pohledu, podobně jako má právě teologie úplně jiný úhel pohledu než věda. Tato teorie ze své podstaty vůbec jako si nemůže konkurovat s vědou. Ta posloupnost zde není chronologická, vlastně v této idealistické, ale ontologická. To znamená, že těch 6 dnů je za sebou vlastně uspořádaných podle vlastně významu těch kroků z hlediska bytostného, z hlediska toho, co je vlastně v tom řádu bytí první a co z toho vyplývá. A podklad pro to, že samozřejmě jako den není vůbec nutné chápat jako skutečně den v pravém slova smyslu, můžeme nalézt v Písmu svatém celou řadu. Že jo? Ten citát známý 1000 let jako jeden den a u Boha není čas jako u lidí. Mám tady pár vlastně odkazů na Písmo svaté, kde bychom podobné myšlenky nalezli. A konečně, to je taky velice důležitý zdroj poznání, i v liturgii najdeme na několika místech vlastně to, že slovo den se používá ne ve smyslu dne, ale ve smyslu božího aktu, božího činu. Třeba když zpíváme Haec dies ve velikonočním oktávu, tak tímto Haec dies, tím dnem se tam myslí to, co Kristus vykonal, vlastně tu porážku smrti v tom svém zmrtvých stání. A takových případů zase bychom ještě v liturgii našli víc, kdy vlastně ten den je výrazem právě pro úkon boží vůle. Takže pokud byste se mě chtěli zeptat právě na to, co já považuji za nejpravděpodobnější z těchto teorií, tak bych řekl, že tato. Ale samozřejmě je možné, že to je ještě celé úplně nějak jinak. Můžeme dál? Tak, tady bych chtěl jenom říct takových pár jako velice zajímavých důležitých myšlenek. Tady první 2 body přeskočím, to jsme si řekli. Ten první, druhý není až tak důležitý. Ten třetí je velice důležitý. Když se podíváme na strukturu té zprávy o stvoření, tak tam vidíme vlastně to, že ty první 3 dny a ty druhé 3 dny se vlastně liší. A exegeti, obecně prostě katolická exegeze říká, že ty první 3 dny jsou takzvaný opus distinctionis, znamená dílo rozlišení, a ty druhé 3 dny jsou opus ornatus, tedy dílo ozdobení. A zároveň také můžeme i třeba na pozadí toho, jakým způsobem vypadaly jiné kosmogonie, tedy vlastně zprávy nebo nějaké texty o stvoření světa třeba z jiných kultur, tak v jejich kontextu tam můžeme i vidět i určitý jakoby náznak toho, že ten svatopisec se snaží vlastně ukázat stvoření světa vlastně jako výstavbu božího chrámu, že celé stvoření je vlastně božím chrámem určeným pro posvátnou liturgii. Tohle tvrzení, proč to tak je, jsem nestudoval do hloubky, ale je to prostě výrok exegetů, který vlastně se mi zdá poměrně solidně podložený asi z toho kontextu. Potom
Ano, většina těch různých problémů, které můžeme tedy které se nám můžou vyvstat, pokud budeme číst tedy zprávu o stvoření, tak se dají i třeba právě pomocí různých lingvistických znalostí vyložit. Třeba existence firmamentu. Nebudu teď zabíhat do detailu, půjdeme dál, už máme strašně málo času. Chtěl bych vám ukázat, proč dává smysl vlastně tato rozdělení na ty dvě skupiny. Na začátku čteme Genesis 1.2, že země byla, v češtině čteme pustá a prázdná. To slovo pustá je velice nešťastný překlad, protože v hebrejštině ve skutečnosti to znamená neforemná nebo bez formy. Že země byla bez formy a byla prázdná. A toto je vlastně jakoby výchozí bod pro tu první zprávu o stvoření. A v tomto světle nám vlastně nyní dává smysl, že nejdřív tam máme vlastně popis té vytvoření té formy, těch první 3 dny, ty vlastně došlo vlastně k diferenciaci, vlastně nejdřív času, první den oddělení světla od tmy, potom oddělení nebo diferenciaci prostoru, oddělení těch vod, tedy vlastně jakoby nebes a země, a v tom 3. dnu diferenciaci vlastně jakoby životního prostředí pro člověka potom, vlastně souše od moře a zároveň také neživého od živého. Takže to je odpověď na to, že země byla bez formy, a odpověď na to, že země byla prázdná, jsou ty druhé 3 dny. Ta sféra času byla zaplněna stvořenými tělesy, které určují čas. Ta sféra prostoru byla zaplněna tvory, kteří obývají ty obě vody, tedy vlastně nebes i země, tedy ptáci a mořští živočichové. A konečně vlastně ta souš tedy byla potom zaplněna zvířaty a lidmi. A vidíme, a ještě teda vlastně, poslední bod, 7. den je potom vlastně jakoby spočinutí Boží, ale spočinutí celého stvoření vlastně v adoraci Boha. Vlastně vidíme jako vrchol toho stvoření, jako chrámu vlastně. Celé to stvoření je zde, aby vlastně adorovalo svým bytím Boha. A tady je jenom, vlastně, už můžu zpátky? Tady z toho vidíme, že ta zpráva je sestavená právě s ohledem na tento obsah, který tam vidíme na začátku. A tohle je to centrální teologické sdělení. Pokud bychom se dívali na ten text pouze v tom naprosto literalistickém slova smyslu, že budeme to číst jako prostě popis historických událostí od A do Z, tak nám by se mohlo stát, že my toto úplně přehlídneme. Že naprosto se nám toto vlastně jakoby skrze tento, řekněme, lapidární způsob čtení, bychom toto mohli úplně přehlédnout, ale přitom tohle je naprosto jako esenciální teologický výrok. Jo, takže tohle je strašně důležitý. A pak tam máme vlastně tento druhou zprávu o stvoření a ta se jakoby zabývá hospodářskou tématikou a a má tam vlastně jiné pořadí stvoření, tedy vidíme, že vlastně zvířata tam jsou stvořena pro člověka, to je právě zobrazeno tím, že jsou stvořena po člověku. A není tam vlastně ani vůbec nějak jako řeč v té zprávě o nějak divokých rostlinách a zvířatech, protože to vlastně vůbec není relevantní. Jde tam vlastně o ukázání spíš toho, že člověk je zde stvořen jakožto někdo, kdo se bude starat o tento svět a kdo ho bude zušlechťovat a vlastně s Boží pomocí jakožto jeho náměstek zdokonalovat. Ta druhá zpráva je vlastně má úplně jiný cíl a proto taky vlastně má jinou strukturu, která v tom naprosto literalistickém pojetí není úplně zcela slučitelná s tou první. Ale to vůbec nevadí, protože její záměr byl jiný. Jo? Záměr prostě byl jiný. Potopu světa přeskočíme, je to zajímavý téma, ale na to opravdu teďka už nemáme čas. Ještě bych teda vás neošidil o to téma stáří světa. To je téma, u kterého je teda jako výrazně těžší z pohledu teologie dojít nějakého konkrétního řešení. Ta čistě striktní biblická datace stvoření světa, která tedy vychází vlastně z dějin od Abrahama dál, které jsou velice přesné a kde můžeme skutečně, které se obecně považují za reálně historický, jako doslovný popis událostí, plus těch pradějin vlastně před Abrahamem, které se vlastně zakládají na těch 2 genealogiích, které máme
před potopou a po potopě. Problém je, že v závislosti na tom, jaké se používají manuskripty, jak se nakládá s těmi daty, tak se vlastně dá dojít různých výsledků. A to rozpětí toho, jak starý by byl svět, vidíme tam nahoře napsané, je to rozpětí skoro 2000 let. Vybral jsem dva příklady v římském martyrologiu z 16. století, tak tam je vlastně uvedeno 5199 před Kristem. Mohli bychom říct, že, jak píšu dole, že to, že církev se takto vlastně po staletí modlila, mělo být jako dokladem toho, že to tak skutečně je, ale církev nikdy výroky v martyrologiu nikdy si nenárokovala to, že by byly nějak dogmaticky závazné. Církev konec konců běžně opakovaně upravovala obsah martyrologie, co se týče třeba těch různých životů svatých a tak dále. To bylo prostě v průběhu dějin běžné a tudíž tento výrok samotný ještě není vůbec dokladem toho, že takhle to přesně bylo. Pak je velice známé číslo těch 4004 let, což je vlastně dílo anglikánského biskupa z Irska Jamesa Ashera, který tedy žil v 17. století. Toto číslo 4004, tedy které nám potom dává těch 6000 let stáří, které je nejrozšířenější, vlastně jakoby ani nemá v této podobě katolický původ, vidíme. A to rozpětí tedy, jak jsem řekl, tak je vlastně dáno těmi různými metodami. Zase problém prostě je v tom, že pokud bychom to brali takto doslovně, tak máme zde naprosto neslučitelný rozpor vlastně s naprosto širokou paletou vědeckých poznatků napříč všemi obory. Ale co je zajímavější, ono to není vlastně udržitelné úplně ani z pohledu hermeneutiky písma svatého samotného. Toho, jak vlastně samotné písmo svaté nakládá vlastně s údaji o třeba lidských rodech. Podíváme se na to teďka na dalším slajdu. Skutečností je, že židovské genealogie jsou běžně nesouvislé. Často vidíme to, že slovem syn se označuje potomek bez jakéhokoliv jako bližší vlastně konkretizace. Syn může znamenat klidně potomek o 20 generací později. To, že někdo někoho splodil, zase vidíme, můžeme najít v mnoha různých příkladech v písmu svatém, znamená zkrátka, že byl něčím předkem. Příklad, Matouš 1.1. Ježíš, syn Davidův, syn Abrahamův. Samozřejmě on nebyl syn Davidův, ani syn Abrahamův v přímém slova smyslu. Byl prostě potomek po mnoha generacích. Genesis 25.4. Vnuci Ketury, manželky Abrahama, jsou označeni jako její synové. Přitom to jsou její vnuci. Potom velice zajímavé je, když bychom srovnali i 14 generací mezi Davidem, od Davida do Jechoniáše, tedy od Davida do babylonského vyhnanství, v rodokmenu Pána Ježíše Krista, tak tam máme 14 generací. Ale podle knihy Kronik jich tam napočítáme 18. To je úplně ta samá genealogie, která se snaží popsat úplně to samé. Ale v jedné máme 14 generací, v druhé máme 18 generací. A znamená to, že jedna z nich je lživá? Ne, neznamená. Tady jde prostě o to, že ten Matouš zkrátka a dobře nejspíš záměrně některé vynechal, aby dosáhl symbolického počtu 14, jako těch ostatních úseků. Třeba i proto, že ty 4 neshledal z nějakého důvodu hodnými uvedení. Toto byla běžná literární praxe, která má svoje obdoby i prostě v jiných dílech tehdejší doby a dané oblasti. Našli bychom různé další příklady, které jsou z té odkazy na ně uvedeny. Můžeme dál. A samozřejmě, takže tady je potřeba to mít na paměti, tuto skutečnost vlastně při vyhodnocování těch genealogií v Genesis, že to, že tam je uvedena nějaká posloupnost, vůbec neznamená, že tam mezi těmi jednotlivými články nebyly ještě mnohé další články, které prostě ten svatopisec vynechal, protože pro ně neměly v tu chvíli význam. A není to lež, je to prostě jenom to, že měl jiný účel, než nám zprostředkovat nějaký přesný, konkrétní popis, který byl 100% vyčerpávající. Ano, problém dlouhých životů patriarchů, zajímavé téma. Vysvětlení jsou různá. Ve skutečnosti je to v podstatě takové dohadování, taková záhada. Zajímavý je, že toto se nám vyskytuje i u jiných, vlastně ve spisech jiných kultur dané oblasti. Třeba v nějakých těch, u Babylonianů dokonce máme
texty o tom, že někteří králové žili desítky tisíc let, snad nejdelší 70 000 let. Jo. A tohle prosím pěkně samozřejmě jako víme v tom kontextu těch spisů, že tím chtěl ten daný autor prostě říct, vyjádřit velikost a vznešenost toho dotyčného. To je prostě literární prostředek, který se snaží ukázat, jak byl vznešený a veliký dotyčný král. Ano. Taková vtipná poznámka ještě z Číny, kde se císařů vždycky přálo nevládnout 10 000 let, když samozřejmě normálně tam hlavní mravy běžně, což ty Číňani věděli, ale ostatní přáli 10 000 let jako vlády. Takže ať už to bylo jakkoliv, děkuji, ať už to bylo jakkoliv, tak tohle je potřeba mít prostě nepaměti v kontextu zase té doby, kdy to bylo napsáno. Když někdo, nebo když čteme v písmu svatém, že někdo žil třeba 969 let, tak to neznamená nutně, že buď to tak doslovně bylo, anebo že to je lež. Ale může to prostě znamenat zcela oprávněně si můžeme myslet, že to znamená, že ten autor se tím snažil vyzdvihnout velikost a vznešenost toho dotyčného člověka. No. Protože to bylo běžné tehdy. A všichni tomu tak rozuměli. Kdo to četl, tak ten rozuměl vlastně, co to znamená. Tak, přeskočím. Už je strašně pozdě, abych si měl ještě čas na nějaké dotazy. Pardon, ještě zpátky. Tady jsem chtěl něco ještě sdělit, jak jsem trošku ztratil nic, ale jo, to jsou různé pokusy o vysvětlení té délky těch životů, ale půjdeme dál. To teďka opravdu prostě neexistuje na to žádné jako jednoznačné řešení, ale jak jsem řekl, s ohledem na to, co i jenom na to, co jsem teďka řekl, vlastně není nutné a dokonce můžeme říct možná ani přiměřené vlastně trvat nějaké konkrétní doslovné dataci, která je odvozená přímo vlastně z těch jednotlivých údajů, které tam jsou, protože jde o knihu teologickou a ne o dějepisnou v tom moderním slova smyslu, jak my to chápeme. Jo? Je taky důležité, že my máme úplně jiný přístup třeba vlastně ke knihám, které mluví o dějinách, než jaký měli ti lidé tehdy, když to četli. A ten autor psal primárně pro lidi tehdejší doby. Tak, můžeme dál. No, a tady jsem chtěl něco málo říct o tom Young Earth Creationism, ale myslím si, že to je s ohledem na to, že už to trvalo 1,5 hodiny, opravdu už moc. A tam jsem chtěl poukázat na pár takových teorií, které zkrátka se vyskytují, které se snaží ukázat vlastně, že nebo se snaží se ty vědecké poznatky současné nějakým způsobem modifikovat tak, aby byly v souladu s tím slovo od slova čtením Genesis, ale vlastně u všech z nich se dá dojít toho, že to prostě není možné takhle dělat, že jakoby tímto způsobem ten soulad se nedá najít. Ten soulad se musí hledat jinde a jinak. Ale to prostě je úplně na jiné téma. Takže já nechám teďka prostor opravdu na případné dotazy. A děkuju za pozornost, bylo to dlouhý a náročné.